Ve Vladimíru Karfíkovi došla vzácné symbiozy literatura s kritikou a filozofií. Akademické literárně vědné pracoviště v 60. letech na dočasné stáži v literárních novinách vyměnil za nejrizikovější místo, které si milovník literatury dokáže představit. Místo za literárně kritickým stolem. Život Vladimíra Karfíka je i příběhem člověka, který vytrvalé kritikou bojuje se zvůlí moci za svobodu vyjadřování. Od cenzury přes redakční zvůli nakladatelství až k režisérovi divadelního představení, posunujícího dramatiků v text sobecký nam. Zároveň bojuje za kulturu jako bezásahovou zónu politiky. Kritik, dnes vysmíván, pěstuje úrodu na kulturním kostižerném úhoru. Je to těžká lopota, Vladimíre. Pracoval si a stále pracuješ pro budoucí. Jde o to, ani dnes nic nepocenit, viď? Kritizovat, době navzdory i zhodnotit. Zvážit, zařadit. Číst dál. Díky, Vladimíre Karfíku. Díky. Takže něco k tomu, jak to vzniklo. S chodou okolností je to psáno pro divadelní noviny, jako, jako, psal Losica se Stránským. Já jsem vstoupil do takového rozjetého vlaku, z kterého vystoupil Uhde a nevím, s kým to dělal, jako druhý, druhý teda účastník a ten název Dědová mísa, nevím, kdo vymyslel. Myslím, že teda určitě neruda, ale v divadelních novinách se ho někdo ujal a publikovali každých 14 dní, a to je 14 deník Dědovou mísu. Já jsem to zdědil po Milanu údem a psal jsem to nějaký asi rok nebo dva roky a pár ukázek z toho tady přečtu. V pravdě mě nezajímá, jak se v politických stranách vedou spory, jak se začínají ustavovat názorové frakce. Včera jsem však slyšel neuvěřitelnou větu. Iniciátor vznikající frakce se dušoval, že není namířena proti vedení politické strany, neboť situaci frakcionáři budou řešit tak, že nastavíme si komunikaci s vedením. Slovo nastavit se začalo užívat v nejnemožnějších souvislostech. Pokud jim jsme se nezabývali technikou, nastavali jsme si na hodinkách čas, v dávnějších dobách jsme pojídali nastavovanou kaši, už ji nejíme, za to nasloucháme kaši nejinak navařené a umíchané ze slov. Nastavovaná kaše se nestratila, jenom se proměnila v metaforu nekonečného slovního projevu. Vůbec je komunikace naším největším problémem. Buď to její moc, a to především v komunikačních prostředcích, jež z komunikátu žijí, anebo její málo jak si stěžují vládní úřady, když podle svého svatého přesvědčení pracují pro obecné blaho, zatímco lid obecný to vůbec nechce pochopit. Vina? Nikoli praktický výkon moci, ale nedostatečná prý komunikace s těmi, na něž její důsledky dopadají. Ač na množství slov si opravdu stěžovat nemůžeme. Jenom v tom kolovrátku slov Nenacházíme skutečná pravdivá sdělení. Možná chyba je v tom, že ubývá vůle, nebo i dnes schopnost naslouchat. Přitom nic nového už dávný klasik Aristoteles měl za to, že nemůže vládnout, kdo se nenaučil naslouchat. Když zvažoval, jaké jsou zákonitosti dramatu, v němž se komunikací překonává krize v katarzi v konečné očištění, nepočítal ještě s tak vypracovanou komunikací, kdy každý aktér si vede svou, aniž oba navzájem sobě vůbec naslouchají. My to dobře známe, nejenom z absurdního dramatu. Jevištěm se dnes stává celý veřejný prostor plný nepřekročitelných příkopů mezi svářícími se soupeři a přesně se pak nemohou nebo nechtějí přehoupnout a dohodnout. A k tomu ještě požadavek vyváženosti vynucovaný v médiích veřejné služby. Není to nesmysl, jak může probíhat dialog, když účastníci budou jednat vyváženě, navzájem si budou sdělovat své pro a zároveň předjímat soupeřovo proti. Může tak vzniknout plodný spor, ale lze pak střetem dojít k žádoucí katarzi. A jde vůbec o katarzi jako cíl? Vždyť společensko-politický diskurs stále více se řídí pravidly, jež určila nesnesitelná všudy přítomná utilitární reklama. Sám diskurs, jako kdyby stále více s reklamou splýval k nerozeznání. Abych však byl spravedlivý, reklama sice může šálit a v zájmu výrobce a prodejce i šálí, propaguje své, třeba polopravdou, ale o soupeři nelže. To má ve svém kodexu zapovězeno. Komunikace politická, kodex ani pravidla nemá. Ač už zmiňovaný Aristoteles spolehal na ctnost a ušlechtilé spravedlivé jednání, k němuž lze dojít učením, zkušeností a správnými návyky. Kde k ním přijít, když učení je na vedlejší koleji? Intelektuálové platí za škůdce, ctnost je pro smích, protože se z ní nesypou peníze, takže beztrestně lžeme – Až se nám od huby práší. Stará lidová moudrost ví, kdo lže, ten krade. Aspoň trochu poučení z prastalých zákonitostí dramatu by neuškodilo. Sleduji noviny poctivě, naslouchám rozhlasovému i televiznímu zpravodajství a stále téměř nerozumím, co se vlastně děje. A už vůbec nedokážu vyčíst, kam svět vůbec spěje čtu neustávající sled událostí, řekl bych spíše efemerit, jež při nejlepší vůli nedávají člověku smysl. A nejde o sourn nepravostí, křivt, zlodějen a lží, ale o běžně zaznamenávané, zdánlivě důležité či zřetelně banální události. Kde v přítomných chvílích hledat stopy po smyslu a zákonitostech vývoje? Samozřejmě je najdeme v historii, ale jde tu o poznání toho, co se už událo a paradoxně výsledek je nejpřesnější, čím dál je od vykládaných dějů. Možná hledat v sociologii, a je však společensky příliš závislá, anebo snad rovnou v ekonomii, vládnoucí královně věd, jež se sama považuje za projev exaktního myšlení. Málo která teorie se přitom v kritických okamžicích mýlila tak osudově jako ekonomie. Téměř vždy byla zaskočena tím, co se proti jejím predikcím událo. Tedy hledat poznání v politice? Vždyť to je jenom hra veřejných a skrytých skupinových či docela osobních zájmů. Tam se nic podstatného nedozvíme, neboť téměř nic se neodehrává ve veřejném zájmu. Možná bych se něčeho dohledal v projevech myšlení, jež je minoritní, ale to ve společnosti sluchu nedojde. Společnost je už příliš závislá na spotřebě inflačních informací, stejně jako je závislá na jakékoliv nadbytečné a umělé spotřebě předmětů. Jde tedy hledat odpovědi na základní otázky našich životů, v médiích, v parlamentních řečech, v účelově utvářených zákonech? Tak bychom se ztratili docela. Třeba hledat úplně jinde. V oblastech neužitečných, o jejich nedůležitosti až zbytečnosti nás praxe denně přesvědčuje a nepřesvědčí. Stačí se začíst do zprvu málo srozumitelných textů, zaposlouchat se do skladeb, jež námi jsou na první poslech nepochopitelné, neli odpudivé, a zařadit si je do výbojové řady dlouhé historie lidského umění a myšlení a teprve pak začnou objevy. Jenom jim umět pozorně naslouchat. Uvědomil jsem si to, když jsem četl knihu, ještě je originální snahou pochopit a vyložit dějinné procesy, s nimiž zdánlivě nemá mnoho společného. Alex Ross v knize Zbývá jen hluk pokusil se postihnout pohyby 20. století nasloucháním hudbě. Výsledek? ve dvojím smyslu úžasný. Jednak vyložena logika posunu výrazových prostředků hudby, jednak jejím pochopením pak originální vhled do samotných dějinných procesů. Detaily jsou fascinující. V romantikovi listovi rozpoznán počátek rozchodu s konceptem tóniny. Už 30 let před koncem 19. století, tedy nikoli až Schönberg. Stačilo si všimnout a směr vývoje mohl být vystopován. Wagner kult nejen hudební musel sám postřehnout. Námatal jsem puls moderního umění a vím, že jeho dny jsou sečteny. Máler o řekl, že je nezbytný, aby byl slyšet, že symfonie musí být jako svět, musí zahrnovat vše. V tomto smyslu Alex Ross dokonale vyjádřil mnohovýzemnost umění za všech totalit. Třeba u Šostakoviče hraje důležitý part ona ambivalence výkladu smyslu, či dokonce častá ironie a persifláž. Vnucuje si mi to poznání ze dvou frankfurtských výstav. Ruského období Šagalova a německého umění 20. let až mrazilo, jak zejména z německých obrazů každému mělo být včas jasné, co vyjadřují. Nejbližší německou budoucnost. Je to u nás od věci? V Pražském divadle vznikl Pařískův a Jařabův evropský soubor s drásavou dramaturgií, z nevůle úřadu zanikl, neboť ony milují bulvár, produkující zapomnění. Jenom ne znepokojivé obrazy. V povaze skutečného umění je však znepokojivé hledačství, po něm pátrejme, abychom pochopili.